Tři, dva, jedna, teď! Zdravím vás u dalšího dílu Skalen série! Uhu! Každopádně, Lalano, mezi tím, co se tu nebyla, se tu udělalo pár podstatných věcí. A první z nich je, že jsem se trošičku přestěhoval z vesničky, neprohlížel všechny moje věci. Tak, Lalano, jak se ti líbí můj nový domeček? Proč se zatím skleníčí? Protože kdyby tady třeba někdo hrál fotbal, tak aby nám nemohl rozbít sklo, chápeš? Really, nigga? Co ty na to? Dobrý nápad, ne? Ano, fotbal. Zahrajte mě někdo! Každopádně, ale ono, pojď sem. A vím, že si teďka koukám, že jsi docela na mizině, protože já jsem těžil, ty samozřejmě ne. Takže chceš něco půjčit, nějaký iron a takhle? Takže co potřebuješ vycraftit? Teď ti tady dám, vycraftit si co chceš, tady máš iron, na. Jo, vycraftím si co chceš. Tady máš dřevo. Nesmí to být prosím 10 bucketů, jo? Dobře. Ani podobných blbostí. Tak, vím na co myslíš. Další věc, co dneska musíme udělat, to je přiřadit si konečně ty body za lucky bloky, což už bylo dvě epizody zpátky. Jenomže ale nemohla, protože byla nemocná, ale dneska to všechno napravíme a přidáme si každý jeden bod, jednu nějakou schopnost, buď si vylepšíme, nebo si přidáme další. Teďka, jak vidíte, žádné schopnosti nemáme, protože jsme oba umřeli a tak se to vynulovalo. A samozřejmě dáme si je znova, až tam půjdeme a přitom si i vylepšíme. A Eli, budeš chtít se tam ke mně přestěhovat, nebo budeš chtít žít ve vesnici? Nevím, jestli se... Já se ještě rozhodnu. OK, tak o tom přemýšlej a mezi tím teda dojdem do vesničky. Budeš mi chybět starý domečku. Ahoj. Proč jsi byla v mém domečku? Ten batom jsem ukradla a zamkla jsem. Aha, díky. Půjdeme tam. Ulož si tam, nezapomeň si zase uložit věci, samozřejmě. Tak. Tak, hop. A jestli tě to tentokrát nepřepne zase do adventure modu. To jsme nemohla říct dřív. On tam nebyl, on byl za stromem, tady za tím kmenem a pak jsem ho viděl, tak já jsem byla tady a ne. Oh, nebože. Proč se toto děje mně? Nejsou před, páčky. Před kamerou. A co, tady nejsou páčky. Nemám tady na kameru. Tady nejsou páčky, Honzo. Nemluv na kameru, neprozrazuj naše tajemství. Few moments later. No, jsou tam dvě zase, jo? Ty tam nech. Tak a pojď, já jdu do game modu 0. Abych mohl tu páčku položit. Tak jo, pojď sem, jako jsme zase přišli, chápeš? Znáš to, ne? Znáš ten zvyk už. No. Tak jo, jsme tu, teleportoval nás zase sem. Kde jsi vzal jabko? Já ho mám. Jak ty ho máš? Co to znamená, ty ho máš? No mám ho. Neměla ti to na hlavě vymazat věci, když jsi sem šla? Mami. Neřeším. To se přestává dávat smysl pro mě. Tak jo, tady tu sílu, teda už máme odemčenou, a tady si odemknu teda další stupeň síly. Tady to nefunguje. Nevím, proč mám dvě páčky, ale to je jedno. Neřešte věci, které se nemají řešit. A vezmu si teda další level síly a mám sílu... Podle tohohle level 4, ale ve skutečnosti to je level 2, tady podle nás, tak. Co si vezmeš ty, Lala, no? Já jsem si tam vzala. A co jsi vzala? Koukej. Stůj tam. Stůj!
No, stojím. Počkej, ještě ne. Vzala si speed? Tak jo, Lana si teda vzala speed a health, jako by health už měla. A já si vylepšil sílu na level 2. A já si vylepšil sílu na level 2 a ty mi neskákej do řeči, když něco říkám. Hop, hop, jo, dobrý. Tak já vem si zase zpátky věci. A je noc, takže se musím mít vyspat, jasný? Spíme. Ale já taky. Oh yeah. No a co tu je? Koukně na ten strom, ne? To... Proč? Nevím. Znamená to jenom jednu věc. V tomhle světě. Je Herobrine. Tak, další bod na našem programu je, že si konečně vycraftím, nebo spíš givnu tu helmu, kterou jsem získal díky výhře v Lucky Bloku, no v epizodě s Lucky Blokama, chápete co myslím. Takže pro tuto příležitost se přepnu do game modu, ty Lalano, hezky tady zůstaneš v tomhle game modu. Teď si na to dám všechny ty enchanty. Tak. V tom, že to tady ty enchanty mělo, do příští epizody to zkontroluju. Pokud ne, tak si udělám novou, přesnější. Každopádně máme tady teďka tu helmu, kterou jsem měl v těch Lucky Blocích. Má tady Unbreaking, Respiration, Protection, Turns, Aqua Infinity. Důležitý je to Respiration a Aqua Infinity, protože to se bude hodit, jakože dost hodit do pro hledání vodních dungeonů. Což bude teda super. Já tu helmu teďka asi nebudu používat, protože mám i tu Ironovou a necháme, takhle se zase přeřadíme inventář a samozřejmě se přepnu zpátky do game modu 0. Co to sakra je? Aha, já se radši neptám. Každopádně, teďka, my máme samozřejmě oba, každý jeden příkaz. Tadá, jsem král. Nebo? Každý máme jeden příkaz, který můžeme využít a samozřejmě ho i využijeme, protože se splnili výzvu, což byly také ty Lucky Bloky. Tak, Lalano, pojď a za mnou. Nejdem restaurant, to bude fungovat. Ono se to spolnilo ve mně. Tak jo, máme tu jednu mašinku, kterou vytvořil jeden super inženýr, který se jmenuje Červený inženýr. To je teda super jméno. Každopádně nic, neklikej, tak jo. Jo, klikej, klikej. Takže. Takže, tady bychom se měli dát, tady to mi nám dá nějaké info, takže to klikni, pravím, tak jo. Tak jo, vyskytla se menší chybička v plánu a zjistili jsme, že potřebujeme pár věcí na to, aby jsme zaktivovali tuto mašinku, takže si pro ně dojdeme do vesničky, vycraftíme je a budeme za chvíli zpátky, možná, že ještě ukážeme vám, jak to kraftíme, budeme potřebovat pár věcí, jako je hopper, uholí, pistny, no prostě pár věciček. Tak jo, naše diamanty budeme potřebovat na diamantový pickaxe. To mě taky. Tak jo. Aha, ten máme, takže máme Minecraft Diamond Pickaxe, který jsme vykraftili z těch 3 diamantů, co jsem našel v předminulé epizodě, myslím. Tak, to potřebujeme dále. No čekej, ale já teďka budu říkat, jo? A ty budeš říkat, jestli máme nebo ne, jo? Takže. Minecart Hopper. Dan. Diamond Pickaxe. Jo, to mám já. 16x piston, to mám taky já. 1x redstone block máme. Hopper máme. No a teď poslední přisada. Coal block máme. Dan. Já jsem jich zapojil se tu víc, protože možná jich budeme třeba víc. No, takže teďka Diamond Pickaxe, házíme, pistny, taky tam hodím, na, taky tam hodím své věci. Jeden hopper. No. Jeden Minecraft hopper. A jeden redstone block. A jeden. Tak jo, máš to? Jo. Tak jo, zdvoj to a dej mi jedno. Tak jo. Co to dělá? Já ti to ukážu.
musíme jít někam do, půjdeme někam do dolu, ale někam jinam, protože tam ty už jsou moc rozkopaný. Jdeš si do nuly, jdeš do nuly. Tak jo, Lano, pojď do game modu 0. A konečně teda máme tu Mining Turtle, neboli prostě úžasnou mašinku kopací, kterou jsme si díky těm přísedám vykraftili. No tady, no tak to tak prostě podkopem se někam dolů. Tak jo, třeba tady. Máš lopatu? Nebo já mám kousek lopaty. Tak jo, nekopat pod sebe, pf. Jsme na výšce 12, 10, vyskytují nejvíce diamanty a... Lalano? No. Protože to se přepneme do game modu, no tak jsme to zkusili. Pokud nechceš, tak to neskouši, tak to nedělej, no. Tak jo. A dávám ti to právo, to zkusit jako první a zkus to namířit někam, aby to nešlo prosím do té lávy. Tak jo. Takže směrem třeba sem někam. Tak, tak, ukazuju. Tak to zabijem, tak teďka. Tak. A dej do toho coal block. Já jsem coal block. Už to kope. Jeden kope, co druhej? No. No si tak to musíte do toho hodit. Hodit, jo? Jo. Lol, on se nějak lítá. Lol. Ale myslím si, že ani láva by to neměla zastavit. Ale no, to vykope i lávu, myslím. Tak ty sleduj tamto, já sleduju tuhle. Koš, jak se vede? Tak jo, já jdem zpátky do game modu 0, ať... to, nečítujem. Tak a myslím si, že to... funguje dobře, jakože... Chápu, no kope to pomaleji než Giga Drill, ale každopádně to kope pěkně 3x3 a za druhé my můžeme... A už má plný inventář, takže to musíme vybrat. Můžeme krásně lenošit to, no. Já myslím si, že tato ta mašinka je každopádně velice užitečná. Ano, to spadlo do lávy. Koukej. Cože? No koukej, to je ten krumpáč. WTF? To je toho. Koukej, tady. Lol. Já si myslím, že to je každopádně úžasná věcička. Tak, tady jsem, navíc to dělá jeskyně takový mini pro nás, takže si můžeme hezky vzít, co potřebujeme, takže třeba lapis. Tak, každopádně my, teďka využil jeden z nás příkaz, nebudem říkat který, protože na tom ani nejsme dohodnutí a nechcem se o to nějak hádat, koho příkaz tohle byl, takže dejme tomu, že to byl příkaz jednoho z nás a teďka si ještě druhý z nás použije svůj příkaz. Já mám plný inventář. Na něco ještě lepšího než je tato mašinka. Ale budeme se proto muset přepnout do verze 1.8. Takže za chvíli jsme zpátky. A čau. Tak jo, jsme přepnutí v 1.8.9. Aby jsme vám ukázali tuhle krásnou další mašinu. A... troufám si říci, že je to opravdu mazec. Ta mašina dokonce lepší ještě než ta, kterou jsme ukázali před chvílí v 1.10. Je to zajímavé, že v 1.8 je lepší než v 1.10, ale to teďka neodlám řešit. A je to teda od stejného autora. Jeho ale odkaz... Ale ty mě musíš najít. Kde jsi? Lala. Lalano, proč lítáš tamhle? Jsme opět teda v kreativu, aby jsme si mohli dát ten příkaz. Tak jestli to nebudeš hned, tak to sám zapnu a ty to nezapneš. Tak, ano. Já chci být v tom. Můžeš to nějak zničit. Ne, ty bys to mohlo pokazit celý. Tak omlouváme se za menší lagy. Hold to mašinky dělaj. Tak, každopádně. Ne, neklikej na nic. Tak jo, máme teda tyhle dvě jiná vajíčka, která nám udělají ještě lepší mašinku, ještě úžasnější mašinku, než byla ta předchozí. Říkáte se, jak je to možné? A já vám říkám, všechno je možné.
Přetáme se zase zpátky, abyste neříkali, že cheatujem do Game Modu 0. Co zase děláš? Proč tady? Já jsem chtěl něco zábavného do mě. Jde, zase kopat pod sebe. A pokusím se to přežít. Tak. Co jsi kočila? Zpni mě. Každopádně, přijď za mnou. Já tě trpnu tajně. Trpně. Já tě nevidím, Lala, no. Jsem tady. Teď jsi. Počkej, hele, počkej, stoj. Dívej se tady, jak se ten vlog ukopne, tady, teďka. No, já už tam seš, ty jsi objevila náhodou. Lol, duchu. Tak jo. Tak, kopem pod sebe. Jo, sleduj výšku, kopeme zase na výšku diamantu, ať máme nějakou šanci. Nekopej tam, kde kopu já, ježiš. Kopej těsně vedle. Každopádně, já mám tady dost místa na tu mašinku, doufám. A si to tady, ať tady něco vidí diváci na tom videu, tak. Každopádně, já to spouštím! Wow, vidíte to, dámy a pánové, tohle je něco úžasného. To jsme už dělali, ne? 5x5 kopání bloků, ano, ještě spalování, krásně. Ano, a taky hořící lalana, to je další. Další z divů světa, dámy a pánové. A tentokrát tato mašina je tak úžasná, že nám to dokonce všechno putuje i sem do čestek, pokud to nezastavíme blokovi. A je. Koukej! Pozor, creeper! Koukej, Honzo, co to? Nedělej to! Koukej, co to udělá! No, co udělají ty eggy v 1.9? Z 1.9 v 1.8. Jo. Teď ta mašinka se rozbila, protože tam byla miliarda vody z nějakého důvodu. Tak jo, druhý pokus při spouštění této úžasné mašiny. Ale jdem na to, 3, 2, 1. Našel diamanty. Úžasné, tak je vem. A 3, 2, 1, spouštíme mašinu. Druhý pokus. A samozřejmě to se jde tím dementním směrem z nějakého důvodu. Že ty itemy, které mají putat do čestiky, hezky putujou tady do lavy. Máš dřevo. Já se jde, že jsou diamanty. Ale já myslím, pomněte se na to. Tato mašina je prostě ještě úžasnější než Giga Drill. Zvlášť, když nám to padá lapis kvůli tomu do hlavy. Ježmarja. Proč to nevykopalo tohle? Wow. Tohle začíná být dost krutý. Já mám plný invent. Tak to stejně, ať nám to se tady zastaví o stěnu. To je tohle úžasný. Ale no, měla bys to vidět. Já to vidím. Já na mý obrazov, co to vidíš, no. Já nemám bouče, takže se to tady spolu. To je výhoda, když máte sestru, která hraje vedle vás. No, a mně došlo místo, jak jsi? Takže... Jenom totně. Tak jo, pojď sem. Našla jsem teda diamanty. Našla jsi, kolik jsi našla diamantů, Lala, no? Ne! No teď to všechno půjde sem, ty vole. Ten nepůjde. Mám tady spoustu hloupostí. Tohle je mašina, to prostě je něco. Je na vejlevo. A i hlínu to kope, to je zajímavý, že to kope hlínu, ale nekope to štěrk. Tak jo. Mašina nám tu skončila a já myslím, že už další asi pouštět nemusíme, protože jsme v hodě. Jaké zombíci? Zombíci vs ruka. Na dvě rány. Easy. Tahle mašina je prostě dost úžasná. Ale myslím si, že ji v příštích epizodách ani nebudeme tak používat, protože máme náš Giga Drill, ale je to prostě úžasná mašina a stojí za to
Prostě jsme se nemohli odpustit to, že jsme vám ji neukázali. Takže... Je to prostě úžasné. Úžasné všecko. Tak, teď se musíme jenom vykopat na povrch, takže... Já teďka jdu se prokopat. Tak jo, vylezl jsem na povrch. Počkat, teď že tam to tady se dej. Jo, jsem zpátky na povrchu, teď jsem tady vylez někde úplně v čoudu. A... Čau pane Creepře! Vlhem, ha ha ha. S tou sílou obrovskou proti mě nemá absolutně nic. Absolutně nic, šanci. Jsem prostě nejúžasnější na světě, nejlepší. Tak, tak si to zkus, no. Jenom si, že se jako snažili. No, já jsem teďka snědl dvakrát ten flash a ani jednou mi to nedalo hunger. Six and a half hours later. Já jsem kopala obsidian, víš? No to je dody, to se určitě použijem. Dobrá, víš? A máme přesně tak dva portály. Oh yeah. Few inches later. Já ti to nechám uklidit, to nechám zavnitý. What the? Samé stejně co jdeš? Hele, brán, konfirm! Aha, to je zase lavalna. Tak, my se to dneska s vámi rozloučíme. Doufáme, že se vám dnešní epizoda líbila. Stejně jako ty dva příkazy na ty úžasné kopací mašinky, které jsme vybrali. Protože mě se rozhodně líbí! Ježišmarja. A dnešní zjevování Lalany jako Helebrajna mě opravdu vystrašilo. To teda musím říct. Ale my se dneska s vámi rozloučíme a... no tak asi čau. Já se tu dostanu! Já se tu dostanu! To zabilo. Takže čau!